Klára Spilková byla na večeru českého golfu České golfové federace oceněna jako hráčka roku České PGA, Asociace profesionálních hráčů golfu a učitelů. Klárko, řekněte, že jste to určitě nečekala. Ano, určitě jsem to nečekala, jako každý rok, a jsem hrozně si toho vážím, mám z toho hroznou radost jako každý rok, protože je to opravdu krásné ocenění a jsem hrozně ráda, že tento rok vlastně jsem tady mohla být, protože už jsem se 4 roky večera českého golfu nezúčastnila a tento rok vlastně se mi to zase podařilo, takže je to určitě skvělé. Proč myslíte, Klárko, že jste tuto cenu dostala? Jaké byly vaše letošní úspěchy? Letošní úspěchy byly velice dobré. Začátek byl trošku pomalejší, ale myslím si, že od turné ve Skotsku se to rozjelo, kdy jsem vlastně byla čtvrtá. Hrála jsem British Open, zahrála jsem si Evian Masters všechny 4 kola, což bylo prostě neskutečné a byl to s tím asi můj nejlepší a nejkrásnější zážitek v celé mé golfové kariéře. Bylo to celý rok byl úplně úžasný. Já ještě hraju vlastně poslední turnaj v Dubaji, kde můžete držet palce za 2 týdny. Klárko, já děkuji za krátký rozhovor, gratuluju vám k tomuto ocenění, k nejlepší roku české PGA a těším se na náš společný vánoční rozhovor. Tak já moc děkuji a děkuji za rozhovor.